Ivo Gerža a Peťa. 16 Pavel Hájk a Petr Zelík. Na 15. Jarka Holíková a Viktor. Na 14. René Revaj a Radek Kuchas. A to udělejte piruetu. A teď jsem se ztratil. Na 13. místě Hana Geržová a Jarda Bystroň. Na 12. Staňa Vojtek a Dana Konečná. 11. Ivo Senior, Gerža a Tom Musil. Na 10. Ondra Ondra. Na 9. Andrea, a teď jsem to nevím jak, a Roman, taky nevím jak. Na 8. Eva Konečná a David Konečný. Na 7. Michal Červenka a Petra Vojtková. Omlouvám se opačně, tyhle dva poslední byly přehození. Já už jsem jenom řádka. A další to taky opačně, takže na 6. byla Petra a Pepa a Verča. Petra Konečná a Karel Polgár. No a ještě 4. přečtu, a to je Iva a Libor Hofmanovi. A je tam poslední trojice.